Čusák, busák, lidičky, já vás vítám u Garry's Modu. Ano, já vás zase zastupuju Filipa, zase nikde pryč a nechci se mu nějak natáčet nebo něco. Takže ho zase zastupuju a dneska jsem si vybral Garry's Moda a tak jsem se tak prolížel, že jo, a díval jsem se na ty tady nějaký multiplayerky a já si říkal, že asi samotný jako nějaký jako single player se mi nechtělo moc hrát, ať já jsem to měl tady někde v historii. Jo, tato hra je na tom, na Steamu, nikdy myslím, že za 10 euro, já nevím, nějak tak. A já si zahrajeme si Slendra, ano, já strašně mám rád Slendra, takže jo, hraju hodně. Takže na tomhletom, asi na tomhletom kanálu, na tom, který to teďka dám, toho Filipa, tam budu asi taky natáčet nějaký Slendry ještě, rakový. Takže, snad se, já jsem to tenhle týden, i ten mod hrál, ano, je to docela dobrý, jako vypadá to na to, jako že stojí Arrival docela hodně, tak tohle tady je jako docela dobrý, jako vypadá to hezky, ta grafika je docela dobrá, takže jo, hlavně ať nejsme mrtví, protože to zase musí čekat 2 hodiny, všichni umřou a když se připojí 5 lidí, takže to čeká 2 hodiny, takže máme 0 FPS. Super. Ano, tak jsme. Díváme se na ten. Ej, proč se nemůžu. Jo, takže jsme ten. Connected problém, dobrý. Takže jdeme hledat jednoho šaška, hele tamhle. Takže ho najdeme, hned ho zabijeme, a když ho zabijeme, tak se budeme moc bejt ti. Tak budeme moc bejt ti, nějaký kretén. Jo, tady ty, který hledají ty papírky. Takže super, to je takový možná muťák. Ale je to docela dobře udělaný. Hele, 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 hele. Ošem, prosím tě. Pojď sem. Hej, co ho nějak zčervenal? Chyť ho! Chyť ho! Nebo jak se chytá? Já to teďka nevím. Chyť ho, no tak... A zmizel. Tady. To jsem Slenderman já? Jo, no. Tak si dí, no. Tak. Umři! Nebo jak, aby umřel. No je mrtvej, haha, zabil jsem ho. A teďka jsem zase, teďka hledáme ty papírky. Už jsme teďka ty normální. Takhle se to zdálkuje, ta světlo. Takhle se zmenšuje, tak půjdeme i podle ty cestičky. A natáčíme 22 sekund, super. Kámo, úplně... Vlog, kámo, to je úplný vlog. Budu takhle natáčet a budu čumět od toho. Tak co, bitches, kde seš? Bitches. Se to někdo není? Hej, já můžu skákat, koukej. Wuhu, wuhu. Hej, čum ručičky, ručičky, ručičky. Čum zas nemá, nebude mě vidět. Hej, bez Evan vůbec? Jo, bude úplně mimo. Hele, you playing Gears of Substan... No jakože hraju, ano já vím, že tohle zahraju. Ale já nevím, jestli on se vůbec hejbe. A bude tam prostě sedít. Jo, hejbe. Co mě zastavil, hajzl? Ne, dí, utíkej. Utíkej!
Ano, není tam. Ale přece mi to bliká a fuj, to se mi nelíbí. Wow, fuck! Jdem? Jo, je tam, utíkej! Co se tak najednou zasek, ty debinte? Co tu je? Je to sem? Co je to byl papírek? Hej, co tak? Nějak dlouhý tunel, ne? Tady je debil. Co, jak to? Že jsem umřel. Hajzle jeden. Detej, nemůžu. A teď jsem zase. Slender, co to je za ruku? Teď to nechápu, vůbec je ten mod teďka úplně. Co si nějak seknu. Dobrý, super. Halo? Co tam, mám tam tu ruku takhle. Halo? I love you. Bitches. Cože? I'm here, I see you. Over here. Vůbec teďka kapí to, nemůžu chodit jako jenom... No zabij mě, no hurá. Ale jsem to teda totálně nepochopil. Teď dáme ten už taky. Nebyl. On mi kopnul do něj, tyhle. Já půjdu s tím kámošem. Ale kde? Tady. Ahoj. Pojď, fotograf. Pojď, ukaž se mi. Tak někam jdi. Jdi někam. Wow. Co to je? On tady nějaký novej? Jo, kostlivec s foťákem. Ahoj. Jsme tu všichni tři. To kecáme, ne? Já to vidíš, že nás ten kreten chytí. Teď budeme jen tak stát prostě a čumí na sebe, jo? O, jasně, jdi dovnitř, pojď, všichni půjdeme dovnitř, a vás nepustím. No, haha. A já umřu. Haha, pomoc! A já se bojím tady, až se tady někdo objeví. Yeah. Tady jde, šup. Šup. No dí, jen dí. Chtěl si tak dí. Hele. Jak si bere papírek? Mám jeden papírek. Hoho. Chtěl jít. Jak si píše papírek? Woo! Papírek. Papírek. Jdi. Máme jeden papírek. Oho. Holy creepers. Utíkejte. Zachraňte se. Je tam ten kreten. Co to bylo? Proč máme jednou tmavo? Hej, halo. Hurá, dobrý. Hele, já půjdu tam s tím světlem. Ne, on jde po mně. Zabij někoho jinýho, ne zrovna mě. Já jsem byl tak hodnej zrovna, vždycky. A určitě prodej zrovna potom jednom papírku. Prosím. Tam ještě kousek. Počkej, ty baterky jsou asi jako... Ale není to ta, tady ta, není to ta. Už se zase nemůžu hejbat. No, kde seš, ty vošoustejden?
Ej, kámoši se mi ztratili. Já myslím, že v tom videu asi moc neuvidíte, asi uvidíte nějaký ty záblesky. Já se mu schovám. Ha! Hele, barha. O! Haló? Haló? A nebo příště můžu natočit zase z jinýho módu, třeba z toho... Když budete chtít, tak třeba z toho, Jenom mi to bliká. To je jedno. Můžu natočit z toho, třeba z Prop Huntu, jestli to znáte. Ano, to je taková ta hra prostě, jak tam hledáte ty věci prostě a když... Prostě máte rozřazený tým na dva týmy, nebo rozřazený tým na dva týmy, ano. Já jsem kretén. Ježíš, já jsem takový. Prostě rozřazený tým a... Tak lepu jak ty, kdybych chtěl nějakou přesavku. Hej, oni všichni žijou ještě. Jen co umřu, tak to vypnu, protože to bylo asi vás to moc trolí. Jen to, no. Takže... Si děláte prdla, zase mi vypadá ta baterka. Zapni se! Hurá! Slenderman je pořád botík. Hele, Barhama. Krade Barhama. Nebo krade Barhama. Zabijí Barhama. Já pořád nemůžu najít nějaký papírek. 10 sekund. Down. 1 metr forward, 10 sekund. No já zdrám. Třeba najdu nějakou věc. Pomoc! Help me! Help me! Fucking the shit, bitch! Oh! Já se vždycky uleknu a kretén tohohle vždycky. Debilní! No hurá. Hej, proč to nevidím tu tabulku? Fuck. No já to stejně zase budu muset vypnout, protože to by bylo dlouhý a se by vás to nebavilo, takže já s vámi loučím a čusák, busák lidičky.